Takže ahoj všichni, rozmohl se nám tady takový nešvar. Šárka oslavila kulatiny a vůbec nám o tom neřekla. Takže jdu teďka na trénink, abych s holkama doladila, co s tím budeme dělat. Holky, pojďte za mnou, máme tady takový problém, musíme ho vyřešit. Co se stalo? Co se stalo? Co potřebuješ? My ti pomůžeme se vším, co budeš chtít. Holky, Šárka oslavila kulatiny a vůbec nám o tom nic neřekla. To si děláš prdel. Ona měla 40, a ona nám to neřekla. Co je ta kamuška? Eliško, 40. 50. 50. Tak to bude to blízko kosmetikou, jinak si to nedokážu myslit. No a co s tím chceš dělat teďka koncem listopadu? Já mám plán. Tak toho já dělat teda nebudu. Co? No to si děláš prdel. No fakt hrabe. A kdo to bude dělat? A ty, Eliško? Proč já? No co jsi smyslela? Ty jsi na to nejlepší. No a co budu dělat ostatní? Jako vždycky nic, no co bys chtěla? Já upeču dort, ty se postaráš o zábavu a ty o občerstvení. No, tak jo. Jedna kokarda, druhá kokarda, třetí kokarda, čtvrtá kokarda, pátá kokarda. Kokardy, všude, kam se podíváš. Šárko, víš, že tě mám moc ráda, ale podívej se. Psi tady chrápou. Teď ti ukážu, kolik je hodin, jo? A můžu ti říct, že to není odpoledne. Takže si toho vaš. Holky říkali, že se mám postarat o zábavu. No to je dobré, ale to bych musela vědět nejdřív, co to je. Tak se podívám Vláďovi do nějaké chytré knihy. Z jako zábava. A už to mám. Tak jdu to Šáňo. A rovnou jsem vzala 2. Teď si podej mi frkačku. Děkuju. Šárko, všechno nejlepší. Tak mrknem, co tady máme? No tak, paprika, rajčata, tatarka by tam byla. Vejce, ano, tady se ještě mrknem. Korek, toto nějaká bageta. Dobrý. No, něco z toho vykouzlíme. Čekej, to je pro Šárku. Čekej, já se jdu oblíct, hned jsem zpátky. Čekej. Co se to tady děje? Tak, a na Šárku nezbylo nic. Homemade plán selhal, je na řadě plán B. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mira Šárko. Happy birthday to you. To je pro Šárku, to není pro vás. Vy z toho nebudete mít ani kousíček. Milá Šárko, mě svěřili ten nejdůležitější úkol. Upít dort. Tak jdem na to. Je to k nevýhře, ale upekla jsem ti dort.
A to je zešová. Pozor, úsekové měření. Těšíte se, holky? Jo, strašně. Dortíček se taky veze. Dobrý den. Máte ten balík? Máme ten balík? Jo. Ať nás neuslyší psy, aby nezačali štěkat, jo? Už mi volá. Jdeme, pojďte, holky. Běžte, už mi volá. Už mi volá. Strašně. Jste tady, holky. Převři dveře a neutečou si. Hodně štěstí, hodně zdraví. Jsi překvapená? Ty už to oslavila bez nás, ty už to oslavila bez nás. Oslavila, víš, já oslavila. Neexistuje. Už to jede. Tady tak všechno nejlepší teda. Já jsem teď se myslel. Vysvětlíme ti to? Co? Nemůžeme ti dát pravou border collie, tak jsme si rozhodli, že ti dáme aspoň plišovou, ale mele border collie se nedá sehnat, tak máš aspoň australaka. Ale jako dobrý pokus. Hlavní Jarek za nás teda ti přijeme ještě jednou všechno lepší, hodně úspěchů, hlavně vítězství, že? Pejska už máš, takže teďka by to nebylo od nás, kdyby si nedostala samozřejmě kukavičku za 50 Děkuju. Ježko, vy se taky počkej, to si dám tady. No teda. To je nádhera. To bude? Když se to mělo tíkat. Ale než ti přišel balíček, tak si vůbec netušila. Ne. Tak to je dobře, my se bá... To jsme měli dobře zadáme. Dobré. To přijde taky vyměnit. Přesně, to vydrž poštěnětí. No, stejno, ale... Tak na šárku. Na šárku. Tak na zdraví.